Peškovi je už 28, je v nároďáku, ale myslím, že vlastně vystřelil z hlediska nějaké své kariéry až v posledním roce nebo dvou. Je to důkaz, že i trenéři by měli být opatrní v práci s jednotlivými fotbalisty a že ne každý je prostě Adam Hložek a ten svůj talent ukazuje prostě v 16, v 15 a že někdo může fakt dozrát takhle později. To souhlasí, souhlasí a těch hráčů je spousta, který dozrají takhle později. Dino začal taky až později a jaký z něho byl šutér. A děje se to, ta opatrnost, opravdu už jako přistupujete vy, trenéři, k tomu jako individuálně, k těm jednotlivým hráčům, v tomhle smyslu? Ono je to hodně těžký, protože potřebujete hrát na výsledek a samozřejmě v tom mládežnickém fotbale je to něco jiného, tam ta výchova se dělá trošku jinak, ale zrovna Pešek je třeba odchovancem Sparty, který si prošel nějakýma stupněma ve Spartě, pak odešel, protože se nechyt v Ačku a taky si prošel určitý období Budějovice, Liberec, teď je ve Spartě zpátky, souhlasím, že odehrál fantastický týden teď a já si myslím, že těch hráčů po českých trávníkách běhá hodně, který dozrávají později. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.